Nové obzory, pronikání do hloubky, tajemství života, vzorce, vztahy, souvislosti, mapování povrchů, pozorovat a zaznamenat, mechanismy a technologie, archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Tak můžu. Krásné dobré odpoledne vám všem, kteří jste se připojili. Vítejte online na zahájení jubilejního 20. ročníku Týdne vědy a techniky Akademie věd České republiky. Krásné odpoledne. Ročník 20. je to samozřejmě velké číslo a já jsem nesmírně poctěná, že můžu být tohoto ročníku součástí. Dá se říct, že 20. ročník, vlastně i celý ten rok 2020 je celý takový zvláštní a výjimečný. A jak se můžete přesvědčit, jsme tady naživu, naživo a jsme online. Což znamená, že i ten rok 2020 je takzvaně online. Ale jsem ráda, že tady na to nejsem dneska sama. Je tady se mnou velmi vážený host a je to předsedkyně Akademie věd, paní profesorka Eva Zažímalová. Krásné odpoledne. Vám také krásné odpoledne. Krásné odpoledne. Paní Evo, paní profesorko, jak už jsem zmínila, tento ročník je velmi zvláštní. Bude probíhat celý týden online. Tak mě právě zajímá, jestli jste se dostali do bodu, kdy jste ještě zvažovali, zdali to úplně stopnout, odložit, nebo jestli jste rovnou věděli, ano, do toho půjdeme, ať se děje, co se děje. No, tak samozřejmě tam bylo dlouhé váhání. Ona ani ta situace nebyla úplně jednoznačná a takovouhle akci je potřeba chystat s velkým předstihem. Takže tak někdy na přelomu srpna, září jsme museli, už bylo jasné, že prostě musíme udělat finální rozhodnutí. No a tak jsme po dlouhých úvahách si řekli, ano, tak do toho půjdeme. Prostě vezmeme to jako výzvu, bude to úplně nová zkušenost, nový formát, ale nakonec věda je o tom se přizpůsobovat novým věcem, tak by byla ostuda, kdybychom to neskusili. No a co nového vám to přineslo, tady ten online přenos? No tak na vyhodnocení toho, co všechno nám to přineslo, je trošku brzy. Dobře. To samozřejmě záleží. Nebo objevili jste něco takového, co vás nadchlo, že vlastně ten směr může být něčem přínosný? Já bych řekla, že asi nejpříznivější bylo to, že se k tomu ústavy postavili čelem, protože to jsou ty ústavy, které dělají tu vědu. A že si řekli, že to zkusí a že skutečně víc než polovina ústavu se rozhodla, že i do tohohle formátu s námi půjde, že udělá online den otevřených dveří. Mm-hmm. To uvidíme, jak bude vypadat, prostě jsme to nikdy nedělali. Že otevřou tedy virtuálně brány svého ústavu a pozvou tam hosty. No, mnoho ústavů k tomu přistoupilo právě tak, že ano, je nová doba, prostě se všemi klade i zápory. Samozřejmě ta pandemie sama o sobě je velkým záporem, ale přináší i výzvy, které pak budou posléze klady. Takže jsme si říkali, prýma, zkusíme to, vyzkoušíme si nový formát, spousty věcí se dá dobře převést do online prostředí, některé věci ne, tak budeme hledat třeba nové cesty. Bude to takový kombinovaný formát, protože třeba některé věci, které se mohou konat venku, tak samozřejmě se budou konat venku, pokud počasí dovolí, ale velká většina toho bude v tom online prostředí. Což vlastně za mě, já jsem ráda, že aspoň takhle online, protože vlastně lidi o to nepřijdou. Já o to nepřijdu o mé oblíbené přednášky, tak jsem ráda, že jste se rozhodli pro ANO a vlastně celá republika se tak rozhodla. Tak ono to má i tu výhodu, že vlastně v tom online prostředí si to můžete nakonec prohlídnout tehdy, když vám to časově vyhovuje. To je jedna z mála věcí, které bezprostředně můžeme říct, že jsou plusem. To určitě za mě, ale musím říct, že vlastně takový ten styk přímo napřímo ano. S lidmi je nepřekonatelný. To samozřejmě se nahradit nedá ničím, s tím se setkáváme dnes a denně a zdaleka se to netýká jenom Týdne vědy a techniky, to se týká mnoha dalších věcí, prostě ta komunikace v online prostředí je jiná a je to jenom výsek z té normální mezilidské komunikace samozřejmě, ale jako buďme realisté, jako v téhle době se to nedá udělat jinak. Přesně za prvé, tak. Za druhé, nevíme, jak dlouho se to bude moci udělat jinak, což samozřejmě jako je velký otazník, ale člověk se tím nemá nechat zdeptat, má prostě tu výzvu vzít tak, jak přišla, a zkusit se to udělat co nejlíp. To rozhodně.
A mě by právě zajímalo tato popularizace vědy jako takové, protože Týden vědy a techniky není jediný festival, který Akademie věd pořádá. Je to i Týden mozku, je to veletrh vědy. Tak mě by právě zajímalo, co vás vlastně k tomu vede, že vlastně jste se vydali cestou popularizace vědy jako takové široké veřejnosti. Tak ono to samozřejmě není jediná aktivita, kterou Akademie věd České republiky má. Jako naším hlavním posláním je dělat co nejlepší vědu a výzkum. Nejenom v České republice, ale všude ve světě se drtivá část vědeckého výzkumu dělá za veřejné peníze, to znamená za peníze daňových poplatníků. No a ti samozřejmě, pokud chtějí, tak mají právo vědět, na co ty jejich peníze byly utracené. Takže to je samozřejmě povinnost každé výzkumné instituce na celém světě o tom informovat veřejnost, co dělají, k čemu to směřuje, za co ty peníze veřejnosti jsou utracené. No a samozřejmě tím také, i když to možná část veřejnosti ráda neslyší, veřejnost vzdělávat, protože samozřejmě věda je vždycky na špici toho lidského poznání, od toho je to věda. A jednou z jejich povinností je také vlastně dávat zpětnou vazbu té společnosti. A to samozřejmě se těžko dá dělat prostřednictvím nějakých odborných článků, navíc psaných pro většinu populace jazykem neúplně srozumitelným. A teď nemyslím jenom jazyk jako takový, ale i tu odbornou terminologii. Takže my vlastně musíme nějakým způsobem, nějakou formou, která je veřejnosti srozumitelná, jí říkat, proč to děláme, jak to děláme, k čemu vlastně jsme dospěli, k čemu se to dá použít. A nebo naopak varovat, pozor, tady je velké nebezpečí, na tohle je potřeba opravdu si dát velký pozor. Takže ono tu má mnoho aspektů. A pak ještě další aspekt, který jsem nezmínila, je to, že tím vlastně tou popularizací a prezentací našich výsledků, protože to není jenom popularizace, vlastně i můžeme přitáhnout mladou generaci, aby se té vědě věnovala. Protože pokud člověk nepochází z nějaké vědecké rodiny nebo z rodiny vysokoškolských učitelů, tak většinou o té vědě nemá moc mlhavé představy, má dost mlhavé představy a vlastně neví úplně, o čem to je, k čemu to je, co je smyslem, jak to může být zábavné, jaké je to zajímavé prostředí a tak dál. No a to je taky jedna vlastně z funkcí tady těch popularizačních akcí a tady se musíme pochlubit, že ten náš Týden vědy a techniky je vlastně nejstarší popularizační akce v České republice tohoto typu. Takže my jsme vlastně postrčili ty ostatní výzkumné instituce, které se teda teďka taky samozřejmě věnují podobným způsobem popularizaci vědy, aby se vlastně tady s těmito aktivitami začalo. Takže i to přitažení té mladé generace a ukázat, co to je, k čemu to je, jak zajímavé prostředí, to vědecké prostředí může být, je také jedním z cílů nebo smyslů těchto akcí. A máte pocit, že se vám to daří? Myslím, jako má Týden vědy a techniky nebo vůbec věda obecně takovou tu vzrůstající tendenci mezi lidmi? No tak pokud bych mohla soudit podle akcí, které pořádá Akademie věd, tak třeba již vámi zmíněný veletrh vědy, tam je rok od roku mnohem víc lidí. Jsou to už opravdu desítky tisíc návštěvníků a to se koná jenom několik dní, dva nebo tři dny na výstavišti v Letňanech. Také jsme to nemohli pořádat, teď uvidíme, jak to půjde v tom následujícím roce. Takže ten zájem veřejnosti je určitě velký a já si myslím, že tam ještě hraje roli jedna věc, že vlastně my ukazujeme něco, co je veskrze pozitivní. A myslím si, že v dnešní době už lidé ze všech těch fake news a hoaxů a já nevím čeho všeho, normální člověk už je podle mě otrávený. Jo. A asi se rád podívá na nějakou akci, kde zaprvé jsou lidi, kteří to předvádějí, které to nesmírně baví a na těch lidech je to hrozně moc vidět. To je jedna věc. Druhá věc, prezentují si tam zajímavé věci. My se snažíme a rok od roku si myslím, že se to daří líp a líp ty věci prezentovat, co možná v tom pravém slova smyslu interaktivně. To znamená, že ti návštěvníci se na to můžou sáhnout, můžou si popovídat s tím konkrétním vědcem, který se tím oborem zabývá. Můžou si sami i třeba nějaký jednoduchý experiment vyzkoušet. A to je něco, co většinu lidí přitahuje, protože tam je prostě jako radostná atmosféra, ať už to jsou teda v rámci Týdne vědy, techniky dne otevřených dveří, nebo třeba ten veletrh vědy, nebo jiné akce, kterých se účastníme, nebo je i sami pořádáme, tak vždycky vidíme, že tam je velký zájem. A my třeba na mém mateřském ústavu přišli třeba na návštěvu na dny otevřených dveří i děti z mateřské školy. A bylo úplně úžasné, jak oni říkali, a co je tohle? No to je centrifuga. No a jak to funguje? No bylo to úplně úžasné. Pak dostali dárek takovou jako na agaru pěstovanou masožravku, no byli úplně nadšení.
Takže jako je to způsob, jak interagovat s veřejností, ukazovat jí, co děláme, jak to děláme. To je hezký. Takže se snažíme. No a možná bych měla říct, nevím, jestli je teď zrovna ta správná chvíle, že ten letošní ročník je tedy, jak jste říkala, 20. jubilejní. Ano. A bohužel tedy před 2 dny zemřel pan profesor Rudolf Zahradník. To byl první předseda Akademie věd České republiky, to znamená po rozdělení Československa, kdy zanikla Československá akademie věd. Slovenská akademie věd už existovala, protože za komunismu byl takový, řekněme, nesymetrický systém. No ale vznikla Akademie věd České republiky jako jedna z nástupnických organizací Československé akademie věd a pan předseda, pan profesor Zahradník byl jejím prvním předsedou. Byl 2 období a on vlastně prožil z Akademie věd České republiky ty první krůčky, i ty velmi nepříjemné, protože tenkrát došlo k velké redukci rozpočtu zhruba o 1/3, takže bylo potřeba zredukovat počet ústavů. V některých případech to samozřejmě znamenalo i tu nejméně příjemnou věc, to znamená propouštění. A v tomhle obtížném období, kdy bylo potřeba tohle všechno koncepčně připravit, vybrat, vlastně posoudit, který ústav má šanci, perspektivu do budoucna, který ne, jestli některé ústavy sloučit, jestli některý ústav rovnou zručit, nebo jestli některé oddělení převést jinam a tak dál a tak dál. No a to všechno bylo v době, kdy byl předsedou pan profesor. Takže jako si myslím, že ten jeho otisk na podobě Akademie věd České republiky je veliký a my jsme si rozhodli ten letošní jubilejní ročník, 20. ročník mu věnovat. Věnovat ho jeho památce a to ne s nějakým smutkem, ale řekněme jako výraz úcty a vlastně radosti, že jsme s ním mohli pracovat, protože on byl velmi šarmantní člověk s obrovským společenským charizmatem. A on přímo se vlastně popularizaci jako takové nevěnoval, ale on byl člověk, který dovedl ty věci prezentovat jasným způsobem a byl vynikající rétor. My jsme zatelná součást. Takže určitě si myslím, že je to na místě ten ročník mu věnovat a budeme na něj hrozně rádi vzpomínat. A v momentě, kdy to bude možné díky tedy situaci okolo koronaviru, tak prostě uděláme nějakou vzpomínkovou vědeckou konferenci, kde na něj budeme rádi vzpomínat a s úsměvem a s vděčností. No určitě. A když jsi zmínila těch 20 let, tak tím, že je to jubileum, tak co byste popřála akademii nebo vědě vůbec do dalších let? No já bych řekla stejné nadšení a řekla bych hlad a zvědavost, povědění a zvědavost. Přála bych jí stabilnější podmínky, než má teďka, protože my každý rok bojujeme prostě o to, abychom dostali peníze do rozpočtu nějaké rozumné, abychom mohli dělat tu práci, kterou dělat chceme a kterou dělat umíme a o které jsme hluboce přesvědčeni, že má velký smysl. No, takže bych popřála Akademii věd, aby ty výzvy, které přinesl ten letošní naprosto netypický rok, aby se s nimi uměla popasovat aspoň tak dobře, jak to ukazuje doteď a aby ty výzvy nebyly jenom teda řekněme třeba negativní ve smyslu omezení komunikace mezilidské a podobně, ale aby přišly nějaké pozitivní. No a aby se nám povedly nějaké další objevy typu třeba pana profesora Wichterleho a jeho měkkých kontaktních čoček anebo pana profesora Holého a jeho léků proti virovým chorobám. To všechno bude. Věřím, že ano. Já vám, paní profesorko, z celého srdce děkuji, že jste přišla, že jste si udělala čas. Ráda. A děkuji, že jste byla u toho dnešního zahájení 20. ročníku Týdne vědy a techniky. Děkuji vám. A přeji vám tenhle zdraví především. Nějaký ten odpočinek, myslím, že je taky docela na místě, aby jsme si všichni tak odpočinuli ode všeho a nabrali sílu do dalších kroků. Děkuji vám. Já taky děkuji a přeju vám to tady. Děkuji vám. No a já vás pomalu můžu pozvat na... Nové obzory. Pronikání do hloubky. Tajemství života. Vzorce, vztahy, souvislosti. Mapování povrchů. Pozorovat a zaznamenat. Mechanismy a technologie. Archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz.